To je každodenní klasika, nevím, co si mám vzít do čepice. Nevím. No, já nevím. Čili 20. Tady projedeme nějaký spotíky a jedeme za Minim do Gizmáne, pošredit Gizmány. Takže koukejte, protože dneska to bude nabitý jako svině, jak se říká. Oh shit. První rail. Takový zmoklý. Jo, a to nechci být do té silnice. Tohle by mi... No, tak nic, pokračujeme lidi, pokračujeme. Tady to je mega OG spot, tady jsem jezdil třeba, když bylo 11. Wow. To je neulomený. Jež, já jsem si mohl dát hrozno, to jsem vůbec nevěděl. Boro Ice. Tak, patník, ty vole, dobrý. Vidím spot, lidi. Já přímo tady stojí to auto. To mega hitnu to auto a to mega nechci lidi. Asi jenom stojí, aspoň vedle. Když nejde real, tak zkusíme tady prestiž na téhle sviní malý. Je tam. No, tak to tam moc nebylo. Stane se, lidi, stane se. Dobrá, to je vážně, jdeme ještě jednou. Včera jsem spadl na ruku a teď zase přímo na to. Jo. Tak jo, let's go. Není za co, hoši, tak mějte se pěkně. Čus. Ať to jezdí, hoši. Přímo před mokrem. Teď bych si rozhodl. No, to už je. Jo, obávám se, že tady spot bude mokrý. Je to tady lidi úplně mokrý. Ale že úplně. Budeme mega klouzat a mega ani jsem to nedořekl a už jsem si rozbil hubu mám. Jakoby podle mě se hrozně vyjebu lidi, ale hrozně. Ale jako, co bych pro vás neudělal. Tady, nice. Tak tohle bude ty vole. OK, tak jestli to teď odjedu na první, tak musíš dát odběr, like a poslat to všem kámošům. Tak jdeme na to. Jsme domluvený, jo? Diváku. Je to tam. Jo, takže běž. A je odběr.
Čus hoši. Dobrý svěžíček. Tady jdou, tady rovnou. No, a teď jsem tam málem letěl, ty vole. Musím být na to pomalinku, ty vole, proč si to tak rychle. Kizmania. Nejlepší shop širokohledu. Hele, kolo štěstí jednoduchý, zatočíš, tady je trošičku jiný než je online, ale online má každý jednou denně šanci si zatočit, takže dneska si zatočíš, zítra si zatočíš znova. Je to vázaný na e-mail, musíš to uplatnit do půlnoci toho dne, takže máš prostě jednu šanci denně. No jasný. Vytočíš si až 25% slevu a šance na vytočení je nějakých 50% zhruba, takže fakt jako poměrně dost velká šance. Tady to funguje podobně. Prostě jdete sem, naházíte si do košíku, ne virtuálního, ale fyzického, co chcete, a předtím, než zaplatíte, tak si tady zatočím a žádný švindlování. Přesně. Tak děkujeme, Kubo. Jo, 29. listopadu bude Tramp Scoot Contest a Big Air Bag Contest. A pak bude týden nebo 14 dní potom bude Pražská Vánočka. Tak nějak, prostě bude to mega, přijďte. Přesně tak. Čus. Čau. Jak se máš? Ahoj lidi. Dobrý, teď už krásně. Jo, co tady máš za krásku?
To tady pro pána stavím, akorát to jdu odevzdat. Ty jo. Lidi ve slevě teďka tak kupuj ten za 7,7 ty vole, to se mega vyplatí. Lidi, to se mega vyplatí, protože kdo jezdíte s rodičema na hory, tak je to fakt dobrý. Jako fakt se na tom vybavnete, je to fakt mega sranda. Je to tak, ty vole. Já jsem Ty jo. nejbát spokojený. Takže komu tady to jde, tak mu mega závidím, to bych taky chtěl navoněnou. Jakoby mohli bychom je sundat normálně, ale já je chci uříznout. Přesně, mám to nový gripy a mini jde tady Tak to operovat. Málo to prořízt. Otevří. Mám jí něco otevřít tady? Já nechci poškrábat ti ty řídítka, víš? To je jedno, tak mě poškrábej. Oni stejně spadnou a budou poškrábaný. Dej tomu ještě! Tohle rozhodně nedělejte doma. Ne, takhle to se dělá. Nevyšlo to. A je venku, tak nevadí, teď druhou na pěkno ale. Tak a pojď. 199 korun. Tam ten byl tupej, víš co? Tady Přesně. prostě jsme ulomili. Přesně, Luxus. krásný. Ukážu vám lifehack, jak nasadit jednoduše gripy. Takhle si to vezmete a takhle do toho fouknete, tady takhle. Takhle to chytnete a fouknete. Fouknete. A už tam krásně leze. Tady si upravíte takhle tu hranku a... Jo, to tam už krásně leze. To takhle natáhne. Tak. A už ho takhle doboucháte. Vezmete koncovku. Strčíte ji tam. Teď jsem se napal přímo do tohohle, já jsem úplně šikovný kluk. Vezmete to, vozem zaboucháte a je to. A máme krásný nový gripy, to se bude jezdit jedna báseň. Trošku se by kroutí a on za chvilku přestane. Tak co, jak si to líbí zatím? To pěkný. Jsi šikovnej kluk. Díky. Akorát jak jsi chodil ten phonebox, tak jsem trošku zahranil, to se mi nelíbilo. Takže ještě jednou, jo? Vyčistit. OK. Tak ty jsem tady byl úplně pití a nemám to natočený. Je to úplně všude. Barvy.
Chris 10, Tak dostane. Děkuju Gizmány za nový kolečka, taktéž Prime mám nový Prime kolečka, libový, chrom na bílý, kód Chris 10, i kdybyste taky takovýhle. Ach jo. Žiješ, Ivánku, stávej. Tak to bylo libový, ale. Mám to. Nice, tak teď já udělám pro tebe parkeřinu. Tak pojď. Beko bar, vip bar. Tak pro Ivánka. Je tam. Když to byla pro Ivánka, to je jiná, že jo? Tam byl VIP? Jo, bar, vip bar. To neviděl vůbec přes tu traverzu, já vidím bar No jasně. a bar. Hoši. Jsem mu chtěl vydat ten holuba. Holusa tam si. Černým No nechtem. jasně. To je pracovní nehet, kámo. Já nechávám na malíčku a na ukazováčku a zbytek seru, protože vole, tyhle potřebuješ rejpat, tyhle šťourat, vole. No, jasně. Dobrý, dobrý.
akorát. Ty vole, dobrý, to jsem jí nehledal. Tak teď bylo na 60. pokus. Konečně, kámo. Uaaaa. Děkujem, kámo. To bylo extrém. Lidi, pro dnešek vám doježdělo, bych řekl. Já už to dneska nedám. Já už moc nepošredím, já už jsem úplně zničený, jsem tu od 2 a už je 8, takže úplně dneska full jazda, jsem úplně mokrej. Tak doufám, že nenastydnu po cestě domů. Díky, že jste to dokoukal až sem, pokud se ti video líbilo, dej like, odběr, sdílejte mezi kámoše a budu rád, když mi napíšeš nějakou zpětnou vazbu na video do komentáře. Díky, peace. Vítejte v dnešním vlogu. Já se spíš, vole, ukončujeme už. Ukončujeme dnešní šred v jídelně. Zlé. Takže, vole, co teď je v plánu, Martin, vole? Řekni nám to. Jo, to kdybych já věděl, to víš. No takže jdeme downhill. Jídelná, downhill a jedeme kudu. No, downhill a jídelna, ne? Tak jo, končím to tady posledním pivem, takže hoši, vole,